zpomalit, tak si začnete zpomalit, ale musíte tady nahlas komunikovat spolu. Tak, to je ono. Tak ta ohňová dráha, to je v podstatě to, co tady máme všude kolem sebe, jsou to nějaký, simuluje to nějakou zastavenou oblast, kde ti vojáci se učí a nebo zdokonalují v tom průchodu tím kontaminovaným prostorem. V podstatě je to zadýmený, jsou tady ohně a slouží to k tomu, aby my jsme odbourali nějaký stavy strachu, klaustrofobie, taky k tomu, aby hlavně oni se seznámili s tím materiálem, který používají, s tou ochrannou maskou a s tím, jaký to je v té situaci, v tom týmu se chovat z nějaký stížený podmínek, to znamená ten dým, oheň a je to vlastně jejich první zkušenost s tím, takže aby jsme zjistili a prověřili, jak jsou na tom. Není to úplně tak, že by se tady stávaly nějaký úrazy nebo něco takového, tady je to v podstatě tak zabezpečený, vlastně u každé překážky je instruktor, takže tam se jako v podstatě nic závažného ani stát nemůže. Ohlasy na to od těch vojáků na začátku se bojí, projdou to a jsou šťastní, že to prošli a chtěli by to jít znova. No, protože je to prostě zkušenost, kterou oni nikde jinde nezískají a je to něco úplně jiného. Takže ohlasy na to, jak to potom absolvují a vlastně, když se seznámí s tou maskou, jestli to opravdu funguje, tak jsou dobré a oni by to chtěli hned znova. Je to celý družstvo, je tam celý tým, působí na ty instruktoři a ty lidi se v podstatě domotivují do toho tak, jak tím týmem, tak těma instruktorama, že to prostě projdou, i když mají ten klaustrofobní stav. Prostě vždycky mají někoho před sebou, někoho za sebou, kdo se o ně postará a je to zase jenom o té motivaci ze strany toho instruktora a z toho jejich celého týmu dostat toho člověka do té situace, aby on si to prošel na konci, aby věděl, že něco takového zvládne a aby se nestalo, že on se někde potom v nějaký reální situaci sekne a řekne ne, já tam nepůjdu. No tak držíme se, když jdeme za sebou jakoby vláčkem a jinak na sebe pokřikujeme a nebo plácáme, čekáme. Dokážeme se takhle sjednotit. Si myslím, že jsme dobrý tým. Svým způsobem to bylo náročné, ale jelikož jsme se už předtím připravovali na něco takového, tak to nebylo zas tak hrozný asi. Ale je pravda, že teďka jsme si to poprvé vyzkoušeli přímo s dýmem, s ohněm a přímo v menších skupinách s malým družstvem. No. Výborně, pořád kontakt spolu, dokud nelezu do tunelu. Tak, to je ono. Tak jdeme a uděláme kruhovku tady. Super. Ty jako velmi odtíle určuješ kam, jo? Ukážeš. Bani, Hula, oka, oka! Hula, oka, oka! Hula, oka, oka! Hula, oka, oka!